Omezení či rušení některých poboček České pošty vadí nejen veřejnosti, ale také starostům malých obcí či měst. S tímto krokem vlády také nesouhlasí senátor za Příbramsko Petr Štěpánek. Se zřízením datových schránek od nového roku se stalo, že prakticky České pošty přišly o významný segment svých příjmů, a to doporučené dopisy, které se podnikatelům a právnickým osobám a spolkům už nebudou posílat doporučeně, což je propad tržeb zhruba 2 miliardy korun. A reálně hrozilo, že České pošty vyhlásí v polovině roku bankrot, což se vůbec nemůže představit na venkově, že bychom přišli o tuto službu, možná leckde poslední službu, kterou stát poskytuje. Tak tady jsme, bych řekl, velmi proaktivně v komisi zafungovali a způsobilo to, že už ministr vnitra s ministrem financí hledají řešení, samozřejmě za pomoci České pošty, jak jinak, aby teda našli jednak náhradní tržby, aby jim dali novou práci a případně teda, aby tu službu více zadotovali. Z Příbrami, Radek Ctibor.